Co tam děláš? Ano. Už? Jo. Že dáme ten unboxing pešťobáků. Já jsem myslela, že to je jako ta postavička, ale je to guma, bohužel. Vlastně myslíme, že je axolotl a to si myslíme, že je tygr, tak uvidíme. Skill issue. A už on to vážně tygr. Ale je to vážně tygr. Ok, tak cool. Ale to životní velikosti aspoň, takže takhle vypadá tygr. Já jsem už skoro málem urvala hlavu, protože jsem chtěla otočit jako reálný pečovák. To nevadí. A zase myslíme, že je axolotl, jo? Jo. Tak schválně. Jediný, co nechci, je ta opice. Ta opice byla to první, že jo? To je axolotl. Let's go, my jsme byli správně. Tuťu. Mám tady zvířata. Duo, krásné. Ahoj.